Hledání života ve vesmíru se tradičně soustředilo na hvězdy typu G, primárně kvůli antropocentrickému paradigmatu vycházejícímu z faktu, že Slunce, jakožto žlutý trpaslík třídy G2-5, je jedinou hvězdou, o níž s jistotou víme, že hostí život. Současná astrobiologie a exoplanetární věda však procházejí významnou změnou perspektivy. Stále větší pozornost je věnována hvězdám typu K, známým jako oranžoví trpaslíci, které jsou mnohými odborníky považovány za skutečné hvězdy života. V tomto videu navazuji na první část, kdy jsme si řekli hlavně o hvězdách horkých typů. Nyní jsou na řadě hvězdy dalších spektrálních tříd velikostí římská 5, tedy trpaslíků. Po F-ku je tady naše domácí dobře známé Gčko, to znamená hvězdy s daleko přívětivějším okolím pro vznik života. Tentokrát jsem to však pojal víc jako srovnání typu G a K se zaměřením na faktory, které určují potenciál pro vznik a udržení komplexního života. Nevynechám však ani červené a hnědé trpaslíky. Hvězdy typu G, jako je naše Slunce, představují určitý standard obyvatelnosti. Jejich 10miliardová životnost poskytuje dostatek času pro vznik komplexity na Zemi. Nicméně ani tyto systémy nejsou bez rizik. Výhodou žlutých trpaslíků je, že jejich obyvatelná zóna, která se pohybuje v rozsahu asi žádná celá 84 až 1,67 astronomické jednotky, se nachází dostatečně daleko, aby se zabránilo slapovému uzamčení. To znamená, že planety jako Země si udržují nezávislou rotaci a pravidelné střídání dne a noci, což je klíčové pro distribuci tepla a globální bioproduktivitu. V systémech G také dochází k ideálnímu překryvu mezi tepelnou a UV obyvatelnou zónou. UV záření je dostatečně silné na to, aby v atmosféře vyvolalo fotolýzu kyslíku a vytvořilo ochrannou ozónovou vrstvu, ale není natolik intenzivní, aby atmosféru úplně odfouklo. Nevýhodou hvězd typu G je jejich relativně rychlá evoluce ve srovnání s chladnějšími hvězdami. S celkovou životností přibližně 10 miliard let je Slunce nyní asi v polovině svého stabilního období a jeho svítivost se zvyšuje o zhruba 10% každou miliardu let. Odhaduje se, že za 1 až 2 miliardy let se vnitřní okraj obyvatelné zóny posune za oběžnou dráhu Země, čemuž bude neodvratně předcházet vypaření oceánů a zánik biosféry na Zemi nejpozději do 800 milionů let. Pro civilizace hledající skutečně dlouhodobý domov v řádu desítek miliard let, tak hvězdy typu G nepředstavují tu nejlepší volbu. Naproti tomu hvězdy typu K vykazují mnohem pomalejší evoluční tempo. Jejich životnost na hlavní posloupnosti se pohybuje v rozmezí 15 až 100 miliard let v závislosti na konkrétní hmotnosti. Během celé existence Slunce zvýší průměrná hvězda typu K svou jasnost pouze o 10 až 15%, což poskytuje biosféře mnohem stabilnější tepelné prostředí po násobně delší dobu. Tato dlouhověkost nejenže zvyšuje šanci na vznik života, ale umožňuje i mnohem hlubší biologickou diverzifikaci a potenciálně více pokusů o vznik inteligentních forem v případě katastrofických událostí. Fotosyntéza je základním mechanismem transformace hvězdné energie na chemickou energii přístupnou biosféře. Schopnost organismů využívat spektrum hvězd typu K je v současnosti předmětem intenzivního výzkumu, který kombinuje teoretické modelování s laboratorními simulacemi. Zkráceně řečeno, chce to čas, abychom byli moudřejší.
U hvězd typu G je vrchol toku fotonů situován ve viditelné oblasti spektra, čemuž odpovídá adaptace pozemského chlorofilu s absorpčními špičkami v modré a červené oblasti. Numerické modely spektrální optimalizace naznačují, že fotosyntetické pigmenty se vyvíjejí tak, aby maximalizovali absorpci tam, kde je nejvyšší tok dopadajících fotonů a zároveň minimalizovali tepelné emise. Pro hvězdy typu oranžového trpaslíka K2 model predikuje optimální vrchol absorpce u 683 nanometrů, což je téměř identické s pozemským chlorofilem, kde je 680 nanometrů. To naznačuje, že biologický aparát vyvinutý pro hvězdy typu G by byl vysoce efektivní i u oranžového trpaslíka. U chladnějších hvězd typu M se však tento vrchol posouvá hlouběji do blízkého infračerveného záření až k 1050 nanometrům pro typ M5. Tato zjištění mají zásadní dopad na předpověď biosignatur. Na planetách u hvězd typu K lze očekávat obdobu pozemského červeného okraje, takzvaný Red Edge, tedy náhlého nárůstu odrazivosti vegetace na hranici viditelného a infračerveného spektra, což je klíčový indikátor pro budoucí teleskopy. Nedávné simulace potvrdily, že pozemské organismy jsou schopné efektivně prosperovat pod světlem hvězdy typu K. Experiment s řeřichou setou ukázal, že rostliny pěstované pod simulovaným zářením oranžového trpaslíka o teplotě 4300 kelvinů vykazují srovnatelnou fotosyntetickou účinnost jako pod solárním osvětlením. Pozoruhodným zjištěním bylo, že semena pod spektrem typu K klíčila o 1 až 2 dny dříve a vykazovala mírně větší plochu listů a prodlužování stonku. Synice rodu, raději si to přečtěte sami, vykazovaly pod zářením typu K dokonce zřetelně vyšší fotosyntetickou účinnost a růst kultury ve srovnání se solárními podmínkami. To naznačuje, že spektrum oranžových trpaslíků je pro určité typy fototrofních organismů energeticky výhodnější, pravděpodobně díky nižšímu stresu z vysokoenergetického UV záření a vyšší hustotě fotonů v červené oblasti. Hvězdy typu K emitují větší podíl své energie v blízkém infračerveném spektru ve srovnání s hvězdami typu G. S tím jsou spojené hluboké důsledky pro energetickou bilanci planet a stabilitu jejich klimatu. Infračervené záření je efektivně pohlcováno skleníkovými plyny, jako jsou oxid uhličitý, vodní pára a také povrchovým ledem. U planet obíhajících hvězdy typu G je odrazivost neboli albedo ledu a sněhu ve viditelném světle vysoká, což může vést k pozitivní zpětné vazbě a totálnímu zalednění planety, což se na Zemi už stalo. U hvězd typu K je však led v blízkém infračervené oblasti mnohem méně odrazivý a více absorbuje teplo. To znamená, že planeta u oranžového trpaslíka je odolnější vůči globálnímu zalednění. Klimatické modely naznačují, že obyvatelná zóna u hvězd typu K je stabilnější a méně náchylná k drastickým výkyvům způsobeným změnami albeda. Tato stabilita je klíčová pro kontinuitu biologického vývoje, protože zabraňuje masovým vymíráním způsobeným extrémními klimatickými obraty. Složení atmosféry u hvězd typu G a K interaguje se zářením odlišně. Výzkumy ukazují, že zvýšení koncentrace oxidu uhelnatého vede u hvězd typu G k povrchovému ochlazování kvůli Rayleighovu rozptylu, pokud není přítomno dostatečné množství metanu. Naproti tomu u hvězd typu M a pravděpodobně i u pozdních typů K může oxid uhelnatý způsobit oteplování díky tlakovému rozšíření absorpčních čar jiných skleníkových plynů.
Stabilita atmosféry je také ovlivněná fotolýzou vody. U hvězd typu G vyžaduje udržení tekuté vody na povrchu jemnou rovnováhu mezi skleníkovými plyny a albedem. Hvězdy typu K nabízejí teplejší řešení pro vnější okraje obyvatelné zóny, protože jejich blízké infračervené záření proniká hlouběji do atmosféry a efektivněji ohřívá povrch i v přítomnosti mraků, které by jinak viditelné světlo odrážely. Vysokoenergetické záření představuje pro vznik a udržení komplexního života dvojí hrozbu. Přímo poškozuje organické molekuly a nepřímo může vést k erozi atmosféry. Studie v rámci projektu HAZMAT, zkratka od Hazardous Materials, odhalily, že hvězdy typu K procházejí fází vysoké aktivity, která trvá déle než u hvězd typu G, ale je výrazně méně intenzivní než u hvězd typu M. Hvězdy typu G zklidňují svou magnetickou aktivitu přibližně po 500 milionech let. Hvězdy typu K vykazují prodlouženou aktivitu v raných fázích, což může vést k erozi prvotních atmosfér. Celkový tok rentgenového záření na planetu v obyvatelné zóně hvězdy typu K je však 5 až 50krát nižší než u raných hvězd typu M a až 1000krát nižší než u pozdních hvězd typu M. Ve srovnání se Sluncem emitují dospělé hvězdy typu K pouze 5 až 25krát více škodlivého záření, což je hladina, se kterou se rozvinutá biosféra s magnetickým polem a ozonovou vrstvou dokáže vyrovnat. Většina blízkých hvězd typu M až 60% má ve skutečnosti úroveň rentgenové aktivity srovnatelnou s typickými hodnotami pro hvězdy typu G v jejich aktivní fázi, což naznačuje, že radiační hrozba hvězd typu K by měla být pro život na povrchu planet zvládnutelná. Pro retenci atmosféry je klíčové, že hvězdy typu K mají obyvatelnou zónu dostatečně daleko od hvězdy, aby se vyhnuly nejintenzivnějšímu hvězdnému větru a koronálním výronům hmoty, které jsou u hvězd typu M destruktivní. Díky misím Kepler, K2 a TESS disponujeme robustními statistickými daty o výskytu a charakteristikách planet u hvězd typu F, G, K. Tato data odhalují systematické rozdíly v architektuře planetárních systémů. Jedním z nejvýznamnějších nálezů je existence tzv. Radius Valley, česky údolí poloměru. To je deficitu planet s poloměrem kolem 1,8 poloměru Země u hvězd typu G a K. Toto údolí je u těchto typů hvězd velmi ostré, což naznačuje jasnou separaci mezi kamennými světy, tedy superzeměmi, a plynnými obry, tedy subneptuny. U hvězd typu M se toto údolí posouvá k poloměru 1,6 Země a je méně zřetelné, což pravděpodobně souvisí s jinou dynamikou rozfoukávání atmosfér a migrace ledových jader. Díky už zmíněným teleskopům Kepler a TESS jsme objevili tisíce exoplanet. Zatímco u hvězd podobných Slunci často nacházíme obří plynné planety, systémy hvězd typu K ukazují mimořádný potenciál. Nacházíme zde vysoké procento kamenných planet a tzv. Superzemí, často přímo v obyvatelné zóně. Graf, který vidíte, ukazuje relativní charakteristiku nalezených světů. Tvorba obřích plynných planet je silně korelována s metalicitou hostitelské hvězdy. U hvězd bohatých na kovy je tvorba obrů až 9,3krát vyšší. Pro kamenné planety je tento vliv mnohem slabší, pouze 1,7krát vyšší výskyt u kovově bohatých hvězd. Což znamená, že hvězdy typu K s nižší metalicitou jsou stále vynikajícími kandidáty pro hostování terestrických světů.
Zajímavým trendem je, že hvězdy typu G hostí přes 50% všech multiplanetárních systémů v naší galaxii. Přibližně 20% hvězd typu G má více než jednu planetu, což může svědčit o dynamicky klidnějším prostředí pro formaci disků u těchto hvězd ve srovnání s méně hmotnými typy. Pojem superhabitabilita označuje světy, které by mohly být pro život ještě vhodnější než Země. Hvězdy typu K jsou v tomto ohledu považovány za ideálního hostitele. Podle expertů z Villanova univerzity nabízejí hvězdy typu K optimální rovnováhu všech proměnných. Superhabitabilní planeta by měla být pravděpodobně o 10 až 50% hmotnější než Země, což by jí umožnilo udržet silnější magnetické pole a hustší atmosféru pro ochranu biosféry. Povrchové teploty o 5 stupňů vyšší než na Zemi a vyšší atmosférická vlhkost by podpořily rozsáhlejší metabolické sítě a větší organismy. Optimální poloha takové planety by se nacházela v místě, kde dostává přibližně 80% slunečního toku Země, což odpovídá střední části obyvatelné zóny u oranžového trpaslíka. Zde je riziko tepelné nestability minimální a délka stabilní fáze maximální. S ohledem na to, že hvězdy typu K mají maximum emise posunuté k delším vlnovým délkám, tedy žluto-oranžové světlo s vysokým podílem blízké infračervené oblasti, evoluce zraku by se ubírala odlišným směrem než na Zemi. Zatímco pozemské oko je vyladěno na sluneční špičku kolem 555 nanometrů, mimozemské druhy u hvězd typu K by pravděpodobně měly zrakovou citlivost posunutou k červené a blízké infračervené oblasti. Na planetách u hvězd typu K by byla výhodná schopnost vidět v blízké infračervené oblasti, což by umožnilo organismům lépe vnímat tepelné signatury a orientovat se v prostředí s nižším rozptylem modrého světla. Tento spektrální posun by mohl vést k divergentním percepčním systémům, kde by barvy, jak je známé, měly zcela jiný biologický význam. Navzdory vysokému potenciálu pro život představují hvězdy typu K větší výzvu pro současné pozorovací technologie než červení trpaslíci. Vzdálenost obyvatelné zóny u hvězd typu K znamená méně časté tranzity. Pro detekci biosignatury, například kombinace kyslíku a metanu, pomocí teleskopů Jamese Webba u planety vzdálené 30 parseků by bylo zapotřebí přibližně 150 tranzitů, což odpovídá 43 letům pozorování. U hvězdy typu G by stejný úkol vyžadoval 1700 tranzitů, takže asi 1700 let, což je nereálné. A proč potřebujeme tolik tranzitů? Hlavním důvodem je extrémně nízký poměr signálu k šumu. Oranžový trpaslík je menší a chladnější než Slunce. Země v její obyvatelné zóně zakryje relativně větší procento jejího kotouče. Signál je tedy jasnější. Jenže hvězda, podobná Slunci, je větší. Stejně velká planeta na jejím pozadí vytvoří mnohem mělčí pokles jasnosti. Detekovat tento pokles je jako snažit se zahlédnout komára letícího před světlometem auta na vzdálenost několika kilometrů. Z tohoto důvodu budou hvězdy typu K primárními cíli pro příští generace observatoří, jako je Habitable Worlds Observatory, které budou využívat přímé zobrazování k odstínění světla hvězdy a analýze slabého světla odraženého od planety. Nižší luminozita hvězd typu K ve srovnání s typem G je zhruba v poměru 1:10. Tohle tak výrazně zlepšuje kontrast mezi hvězdou a planetou, což usnadňuje přímou detekci exoplanet v obyvatelné zóně. Atmosféry u hvězd typu K mohou vykazovat silnější signály biosignatur než u Slunce.
Například metan se v atmosféře planety u hvězdy typu K nerozkládá tak rychle, protože UV záření oranžových trpaslíků neprodukuje tolik vysoce reaktivních kyslíkových plynů, které metan ničí. Signál metan-kyslík považovaný za silný indikátor života by tak mohl být u hvězd typu K snadněji detekovatelný a stabilnější v geologickém čase. Rozdíl mezi pozdními oranžovými trpaslíky a ranými červenými trpaslíky je z astronomického hlediska velmi jemný, protože se nacházejí přímo na hranici těchto dvou spektrálních tříd. Pokud se však na ně podíváme optikou erupční aktivity, míry svítivosti, hrozby vázané rotace planet a potenciálu fotosyntézy v obyvatelných zónách těchto hvězd, najdeme tu pozoruhodně výraznou hranici, která odděluje vhodné typy od těch neperspektivních. Hlavní rozdíl tkví v tom, jak hvězda přenáší energii z jádra na povrch. Ranní červení trpaslíci jsou v UV oblasti velmi hlasití. V klidovém stavu mohou vyzařovat UV záření méně než K hvězdy, ale během supererupcí, které jsou u raných M trpaslíků běžné, se emise UV zvýší tisícinásobně. Takové nárazové dávky mohou zničit nově vznikající molekuly dřív, než se stačí sformovat do složitějších struktur. Hvězdy K8 až 9 mají stále strukturu podobnou Slunci. Je tu jádro, radiační zóna a vnější konvektivní obálka. Tato stabilita vede k předvídatelnějšímu magnetickému poli. Hvězdy M0 až 1 se začínají stávat plně konvektivními nebo k tomu mají velmi blízko. To znamená, že horké plazma proudí z hloubi hvězdy až k povrchu jako v bublajícím hrnci. To generuje mnohem silnější a chaotičtější magnetické pole, což vede k častějším a silnějším erupcím. Ačkoliv jsou pozdní oranžoví a ranní červení trpaslíci seřazeni ve škatulkách těsně vedle sebe, z pohledu energetiky planetární soustavy je mezi nimi citelný skok. Pozdní Káčka jsou výrazně zářivější než raná MK, a to zhruba dvojnásobně. To samozřejmě znamená, že planeta u hvězdy M1 musí být mnohem blíž, aby získala stejné množství tepla. Obyvatelná zóna se s klesající svítivostí smršťuje a přibližuje ke hvězdě. Rozdíl středu obyvatelné zóny je jen kolem 12 astronomické jednotky, což je pouhých 18 milionů kilometrů. Říkáte si, že to je přece zanedbatelný kus vesmíru. A co kdybych vám řekl, že slapové síly, které se snaží planetu rané M hvězdy zastavit, nebo ji částečně uzamknout v rezonanci podobně jako to má Merkur vůči Slunci, jsou tady zhruba 17krát silnější než u pozdních hvězd typu K. Zatímco u Káček má planeta ještě šanci s hvězdou v úvozovkách bojovat svou setrvačností, u M trpaslíka je tento boj předem téměř jistě prohraný. Podívejte se na porovnání šancí volné rotace planet u hvězd K8A9 a M0A1. Planety u pozdních K hvězd mají přibližně 60% šanci nevázané rotace. Naproti tomu rané M hvězdy nabízejí jen 10% šanci na volnou rotaci planet v obyvatelné zóně. Pozemská fotosyntéza využívá spektrum 400 až 700 nanometrů. Pro hvězdy obou těchto typů platí, že vyzařují mnohem méně modrého a zeleného světla než naše Slunce. Hvězdy K8 až 9 stále poskytují relativně slušné množství fotonů ve viditelné červené a oranžové oblasti. Pro rostliny by adaptace na toto světlo byla snazší, protože podíl užitečných fotonů na pozemský chlorofyl je vyšší.
Hvězdy M0 až 1 zde už dochází k výraznému deficitu vysokoenergetických fotonů, modrá fialová, většina energie je emitována v infračervené oblasti, kterou pozemské rostliny neumí využít k rozkladu vody při fotosyntéze. Ranní červení trpaslíci produkují na stejné množství zářené energie více fotonů než pozdní K hvězdy, ale tyto fotony mají nižší individuální energii. Z hlediska evoluce je přechod z K8 na M0 bodem, kdy se infračervené záření stává dominantním zdrojem energie, což má nezanedbatelný vliv na biochemii rostlin a případné ekosystémy. Hvězdy typu M tvoří asi 76% všech hvězd v galaxii. Jsou to nejčastější hostitelé exoplanet, ale jejich vhodnost pro komplexní život je předmětem vyhrocených debat. Analýza bioenergetických limitů nám ukazuje, že tyto systémy mohou být pro složité formy života slepou uličkou. Jak už jsem naznačil v předchozí části, zásadním omezením u červených trpaslíků je spektrální distribuce energie. Většina jejich záření je emitována v blízké infračervené oblasti, zatímco viditelné světlo tvoří jen zlomek výstupu. U planet obíhajících pozdní M trpaslíky dosahuje počet dopadajících pár fotonů pouze necelé procento hodnoty na Zemi. Hypotéza fotosyntetického energetického prahu předpovídá, že k rozvoji komplexity je nutná určitá kumulativní dávka energie. Na Zemi tato dávka činila 10 na 34 joulů během 4 miliard let. U červených trpaslíků by trvalo desítky až stovky miliard let, než by planeta akumulovala dostatek energie pro velkou oxidační událost a následnou kambrickou explozi. Vzhledem k věku vesmíru je tak vysoce pravděpodobné, že komplexní život u M trpaslíků ještě neměl čas vzniknout. Život na Zemi se postupně vyvíjel k využívání delších vlnových délek. Komplexní rostlinný život se projevuje takzvaným červeným okrajem ve spektru odraženého světla, což je důsledek adaptace na efektivní využití viditelného světla a odrážení záření v infračervené oblasti, aby se zabránilo přehřátí. U hvězd typu M by biosignatura červeného okraje byla posunuta hluboko do infračervené oblasti, což by změnilo spektrální vzhled celé planety. Některé pozemské organismy vyvinuly mechanismus FAR-LIP, z angličtiny Far Red Light Photoacclimation, který jim umožňuje využívat infračervené světlo až do 800 nanometrů pomocí chlorofylů D a F. To naznačuje, že mikrobiální život u M trpaslíků je možný. Nicméně nízký energetický výnos infračervených fotonů znamená, že primární produkce biomasy by byla extrémně nízká. Ekosystémy u M trpaslíků by byly limitovány světlem, což by vedlo k mělkým trofickým pyramidám. Ty nám ukazují, kolik energie, biomasy nebo jedinců se v rámci potravního řetězce nachází na jednotlivých úrovních od rostlin až po vrcholné predátory. Na Zemi se totiž mezi úrovněmi přenáší jen 10% energie. Při nízké základní produkci by energetická pyramida nebyla schopná uživit velké aktivní predátory. Biosféra by se pravděpodobně skládala z mikrobiálních povlaků nebo velmi pomalých organismů s nízkým metabolismem, podobných fauně v hlubokomořských sedimentech nebo v jeskyních chudých na živiny. Planety v obyvatelných zónách červených trpaslíků musí obíhat velmi blízko své hvězdy, často blíž než Merkur u Slunce. To vede k jejich slapovému zamčení, kdy jedna strana planety trvale čelí hvězdě a druhá je v nekonečné noci. Navíc jsou M trpaslíci v mládí extrémně aktivní a jejich erupce mohou planetu zbavit atmosféry a vody dříve, než se hvězda uklidní.
I když modely naznačují, že planety s velkými zásobami vody mohou část oceánů zachovat, celkové prostředí zůstává pro biologickou komplexitu vysoce rizikové. Hnědí trpaslíci jsou nepodařené hvězdy, které nemají dostatečnou hmotnost pro trvalou termojadernou fúzi vodíku. Po svém vzniku postupně chladnou a jejich svítivost klesá. Obyvatelná zóna hnědého trpaslíka se s jeho stárnutím neustále posouvá směrem k povrchu planety. U objektů třídy L a T trvá obyvatelnost povrchu planety maximálně 500 milionů až 4 miliardy let. Tato doba je na samé hraně času potřebného pro vznik komplexity, navíc je doprovázena extrémními slapovými silami, protože planeta musí obíhat ve vzdálenosti kolem 9000 astronomické jednotky, to je vzdálenost kolem pouhých 1,3 milionu kilometrů, což je jen kousek nad mezí, kde hrozí slapové roztrhání tělesa. U objektů třídy Y, které mohou mít teplotu nižší než lidské tělo pod 25 stupňů Celsia, je veškerá emise soustředěná v infračervené oblasti. Možnost fotosyntézy je zde prakticky nulová. Pokud by na planetách u hnědých trpaslíků existoval život, musel by být založen na jiných energetických zdrojích, například na chemolitotrofii, využívající slapové teplo k pohonu hypertermálních procesů v podmořských oceánech. Pro vznik komplexního života však tyto objekty pochopitelně nemohou nabídnout vhodné podmínky. Existence komplexního života není jen produktem hvězdy, ale i interakce mezi biologií a geologií planety. Na Zemi byla klíčovým momentem velká oxidační událost před 2,4 miliardami let. Kyslíková fotosyntéza využívá vodu jako dárce elektronů a produkuje kyslík jako vedlejší produkt. Tento proces vyžaduje 2 fotony, překonání energetické bariéry rozkladu vody. U chladných hvězd by mohl být nezbytný 3 nebo 4fotonový mechanismus, což zvyšuje strukturní složitost fotosyntetického aparátu a pravděpodobně snižuje jeho účinnost. Akumulace kyslíku v atmosféře je nezbytná pro vznik ozónové vrstvy, která chrání povrch před UV zářením a umožňuje život na souši. Bez dostatečného energetického vstupu od hvězdy jako u typu M může geochemická spotřeba kyslíku trvale převyšovat jeho biologickou produkci, čímž se planeta zasekne ve stádiu mikrobiálních matů bez možnosti přechodu ke komplexním zvířecím formám. Srovnání hvězdných systémů odhaluje, že oranžoví trpaslíci nabízejí v mnoha kritických parametrech superiorní podmínky pro vznik a dlouhodobý vývoj komplexního života. Zatímco hvězdy typu G jsou určitým standardem díky naší existenci, jejich krátká životnost a agresivní nárůst luminozity představují pro biosféry časově omezené okno. Zatímco jednoduchý mikrobiální život může být ve vesmíru běžný a může se vyskytovat u široké škály hvězd, včetně typu A nebo M, komplexní život vyžaduje specifickou vesmírnou rovnováhu, kterou nacházíme primárně u hvězd typu K, G a pozdních F. Tyto hvězdy nabízejí bezpečný přístav v podobě miliard let stability, dostatku kvalitní energie a příznivého radiačního prostředí. Z hlediska budoucího výzkumu se systémy hvězd typu K jeví jako nejnadějnější místa pro hledání mimozemské inteligence a superhabitabilních světů. Ačkoliv je jejich pozorování technologicky náročnější než u červených trpaslíků, odměnou nám může být objev ekosystémů, které mají k dispozici desítky miliard let pro dosažení evolučních vrcholů, které jsou v našem vlastním solárním systému z časových důvodů nedosažitelné.
Statistická hojnost těchto hvězd a vysoká četnost kamenných planet v jejich okolí nám dávají vodítko, že pokud ve vesmíru existuje komplexní život, jeho nejčastějším domovem je pravděpodobně systém v okolí pozdního žlutého a ještě lépe raného oranžového trpaslíka.